Hanko, my se tu dneska potkáváme na akci ve Winter Wonderlandu, tak se chci zeptat, je ve vás také kus dítěte, které si tuto akci užívá? Určitě, jako tyhle ty věci za nás, když jsme byli děti, už je hodně dlouho, tak nebyly. Takže já si myslím, že ty naše ročníky si takovéhle věci, parky zábavní, hrozně užívají. A hlavně si to užíváte i vlastně díky tomu dítěti. No, vy jste dorazila se svým synem, tak se chci zeptat, vy si procházíte teď docela smutným obdobím. Vnímá to? Já si myslím, že tím, jak už to bylo dlouhodobější, ten náš rozchod a dlouho jsme si to jako nechávali pro sebe, tak je to dobrý. Tím, že ještě spolu bydlíme, tak pro toho Andráska je to postupné, že to není žádný šok. Nevnímám na něm, že by nějak jako strádal nebo něco takového. Uvidíme, až se odstěhujeme. To asi potom bude jiné. A to už plánujete teď nějak brzy? Plánuju, ale uvidíme, co najdu. Není to tak, že bych jako hurá rychle, my s tím Andrem spolu normálně vycházíme, takže není fakt důvod jako hupsnout do čehokoliv, aby jsme jenom byli od sebe. Jsme dva rozumní lidi. V jaké fázi je ten rozvod? Už máte po, nebo se to stále řeší? Já bych si to nechala tohle už pro sebe. Já si myslím, že k rozvodu už bylo řečeno dost. Já bohužel teď na potvoru chodím teď na akce pracovně, takže je to pak na mě a manžel ten se k tomu nevyjadřuje a já nechci být ta, která jako k tomu bude pořád něco říkat a mít potřebu se vyjadřovat, protože tu potřebu nemám. Takže já si myslím, že o rozvodu bylo řečeno dost. No určitě budete mít teď víc času sama na sebe, tak plánujete třeba se vrátit ke cvičení? A já cvičím už, já už jsem začala zase makat od nového roku. Ta fyzička, ta odjíždí pendulínem a vrací se plouživým krokem, ale já jako zase mám touhu prostě nějak to tělo vymakat, to je můj už životní styl, takže závody nějaké? To ne, to už ne, já v 41 letech už to tělo zase tak huntovat nechci a přece jenom pro to tělo je to fakt záhul každým rokem, kor pro to ženské je to těžší a těžší, takže nic takového, dám si formu, ale sama pro sebe. A co vaše realitní kariéra vlastně? Já jsem nadšená. Je to něco, co mi zabírá aktuálně teda spoustu času, protože je toho víc a víc, se to nabaluje, ale já jsem fakt našla zase nějaký nový svůj směr pracovní a nesmírně mě to baví, ale do toho stále hraju divadlo s Pavlem Kožíškem, do toho moderuju, teď jsou únor, březen akce, do toho Instagram, tam mám spoustu spoluprácí, takže ona je těch aktivit hodně a ten čas jako rozptýlet a do toho ještě být s Andráskem je to složité, ale já věřím, že tam najdu nějaký jako systém.